Čau, vítám vás na 13. ročníku pražského opičáka závodu v boulderingu pro děti, který se koná v pražském lokálbloku. Pojďte se podívat, jak to tady dneska vypadá. Tohle je závod, který je určený pro všechny děti, který pravidelně chodí les nebo bouldrovat, aby si zkusili jednou za rok poměřit síly vlastně v tom boulderingu. Poslední roky je to hodně populární sport, nějak tak samo ty děti se pořád nabalují a nabalují, a přestože jakoby v Praze vzniká čím dál tím víc lezeckých stěn a bouldrovek, tak pořád jakoby ten zájem o to lezení je obrovský. Je to teda fenomenální, musím říct, mám tady možnost být s tou nejmladší kategorií a jsou to děti 0 až 8 let. Samozřejmě jsem známý horolezec, ale ještě jsem známější opičák a právě proto jsem zde, jsem patron této akce. Já budu jenom rád, když mne děti překonají. Nebudu to mít lehké, přeci jen jsem už mnoho velkých strmých kopců slezl. Třeba Poukropák, Ušní vrch a ten u nás jakoby Žabinec. Není tak vysoký, ale je někdy těžký se na něj dostat. Zvlášť takhle kránu. Pětka byla hodně těžká. Já jsem se dostala, že tam ruškuješ už tam na té stěně. A potom mi nešla dát ta zóna u té šestky. Nejhorší krok byl tamhle ten zelený do toho zeleného. A pak byl těžký krok do toho topu, ale ten jsem nedal. Já lezu 5 let, no baví mě to, že když lezeš, tak prostě začneš a snažíš se vylézt co nejvýš, protože prostě tě to motivuje pořád lézt dál a je to takový hezký. Ta zóna, tak těžký to lezení není. Ta zóna je těžký les pod rukou, to pak umě jenom jako frajeři tohle.